nového videa. Já jsem si rozhodla, že pro vás natočím video o tom. Video prostě duhovej tak. Tak já tady mám předepsaných barev 10. Tak, první je červená. To jsem si vybrala tohle pomáru od Astrid. Ale nebudu vám říkat, jako kde jsem to koupila a kolik to stálo. Takže od Astrid. Jako moc to nebarví. A já vám to teď zvýrazním, protože já jsem to měla. Už na ruce si to předepřipravovala a moc to jako nebarví. Tak tady je to úplně první. No tak a takový to vypadá. Píte tonovací a višňový a fakt. Pak tady růžová. To jsem vybírala tuhle pomádu Narty, taky od Rusty, balzam Narty hodový. Ten vůbec nebarvil, takže já jsem si hodně nedávala na ruce. Teda, tady jsem si hodně nedávala. Tak takový. Moc voní hezky po jáhodech. Jako ale fakt. Takový. Tak, pak je tady zelená, co jsem si vybrala, tenhle Krenálio od Oriflame Sweden. No ale teoreticky je to bílé vevnitřku. No ale obal je zelený, takže to se taky počítá. Tak je to takové Oriflame. Pak je tady jsme měli Fellow, tento je lak. Modelo. Takový, tady mám takovou perličku. Takový to má aplikátor. Patkový. Takže je dobrý. Pak je tady modrá, to jsem si vybrala, tenhle modrý stín. Modrý stín, já ho mám tady na ruce. Tady. Takže je to taky dobré. Je to od Kontank. To nemůžu přečíst, jako Konstanke. Promiňte, já to pak nemůžu přečíst. Color. No to tady. Pak je tady zlatá, to jsem si vybrala. Tenhle je z Narty, ale já to někdy používám tady na tu vrchní, protože je to se špičkami, ale jako je to na posel, takže já to používám někde určitě. Takový to má aplikátorek. Tenhle to zvýrazním. To bude, myslím, že oranžové na té kameře, ale je to fakt zlatá. Je to fakt zlatá. Ale vím, že na té kameře to bude jako vypadat oranžově. No tak jdeme stříbrná. Tak, teď mám tady tuhle stříbrnou tužku. Já vím, že to tady nevypadá jak stříbrná, ale tady to je stříbrná. Tak, taková stříbrná. Je to od Kajal. Jak se píše Kajal? Kajal. Pak je tady žlutá, to jsem si vybrala kolosálku klasickou. Kolosálku, takový to má aplikátorek. A mně se jako moc líbí, že to tady má jakby takový zlatý kolečko, nebo co to je, ale mě to se moc líbilo. Jako klasická kolosálka. Pak je tady černá. To jsem si vybrala taky řasenku takovouhle. Jako není tam vůbec značka. Takže je to taková. To jsem v prvním videu už jako dávala, protože na tom moje denní líčení, si měla denní líčení. No tak to už jsem tam měla, ale já vím, že jsem tady říkala to značku a je tady to 107082 Black.
like. Tak, taková je klasičká černá. Ale kdo má, už jsem to říkala, kdo má fakt menší tyhle, tak tohle doporučuji. Pak je tady bílá, to už je poslední, to jsem si vybrala. Počkejte. To je na poškozené vlasy s panteovým a makadanovým olejem bez silikonu, parafínu a barviv. Takže je to pečo vlasy prostě. A abyste si to mohli jako rozčesat, to musíte si prostě opláchnout vlasy. A učesat si je. To vám pomůže na tuckané vlasy. Jako mě to moc to. Je to takový bílý. Takže. A nebo vám to ještě jako narovná ty vlasy. Takže tak je to dobrý. Takže dobrý. Tak to by bylo 10 věcí. Já doufám, že se vám video líbilo. Dejte odběr. A dejte like. A pokud vám se to nebude líbit, tak dejte dislike. A zatím se můžu s vámi rozloučit.